Je to blízko, myslím si, že dneska jsme byli lepším týmem, tlačili jsme po většinu zápasu a dali dva goly z přesilovky, které jim pomohly a zbytek šanci pochytal zase Francouz, nedokázali jsme se dostat více střelám a nějak to tam dorazit, prostě zase je to držel. Myslím, že to bylo celkem 5 gólů v nich a tak máme to načtené, ale vždycky nějak se jim to tam urazí, nebo to dobře se hrajou a dávají z toho góly. No. Musíme být méně vylučovaní, to si myslím, že základ nedávat jim prostor na těch přesilovkách a lépe to ubránit, no, a to možno z našich přesilovek více budou dát. Tak je to tak, čím více střel a tu bránu půjde, tím větší šanci máme dát gól. Když to vidí a když to vidí Francouz, tak to chytne. Jo. Tam musíme mít prostě hráče, do každé musíme mít hráče v brankovišti, potom ještě druhým dojíždět a tak si myslím, že máme šanci dát góly víc, jako třeba to dneska první gól se nám ukázal, to byla jasná ukázka, jak ty góly musíme dávat, protože ve střední vzdálenosti nebo někde od modré, prostě, když vidí, tak to pochytá, ale většina gól máme to takhle pochytá. Takže musíme se více spát do brány a ještě více střel, prostě než celé.